Je doufám, že bude auto, prosím, prosím. Ten auto není podvod. Tak třeba zůstanou na stromě a bude to podvod. Není to podvod. Takže to zase budeš dávat někam na Facebook. To je video. Co lidi teda, co tak utíkej? Já neletím. Ty letíš. Kriš. Já neletím. Letíš. Neletím. Až to bude stupat, ty tam hodíme. Jo? On to ještě neví, že letí. Jo, co bude tak metr na zimu, tak už tam počítám. Ty daň ještě letí. Aby nemohl vyskočit. No ale to ty zrovna nej... To mám bez zemlání. Mamka už tam bude naskočená. Jo, mamka už tam bude naskočená. To je jenom jediná pomočka na druhé straně. Pasaže, výčerní. To mi se bude zřetolala. Pomočka bude destrojit. Tady karabinek, co všichni kolem pasu a pojedeme. A jsou to balony kupiče? Tak jsou právě ty balony, co to všechno vyrobíme. No tak je to tam napsaný kubíček. Je napsaný kubíček. Na těch černých páskách na tým košu. Je napsaný kubíček. A je to pěkná pás. Kubíček balons. Prosím tě, doděláš to samý do... Každý koš je úplně jiný, právě každý je originál. Tak je originál. Je však jo, já jsem Šana. Na to, že tam teda...
nejlepší objektiv a já musím jít vzdálku. Zdravíte v Praze! Ahoj!
tolik plynu nemají. Ono se to tady, víte, zvedne a ono to může doprava, doleva, jo, prostě fouknu. A vám to tady potom nepoválelo. Aby to zaschnulo se bylo. To zaschnulo se bylo opět. Ale počkej, já mám. My jsme právě přistáli s balónem. Já musím to, kašlejte na to. Teď nepodjedete, teď nepodjedete. Než to složí. Tak se podívejte, jestli to tam nejde. Na pokoserým poli a za to. Nechce nic, tak aby to nebyla se